Tak zdar hvězdy. Teď zrovna do pan Katajama, zase mi sem do toho leze. Ima hajimata? Life? Ja, ano. Kino kata. Kino kata no wa ima chodo dasu? Ima dasu, misere de ageru. No tak co myslíte, že chce? To, co jsme včera koupili v tom actionu, já říkám. Teď začínám živý vysílání, kam zase do toho lezeš tady? No. A chce něco z toho nákupu, samozřejmě ještě ne. No ještě, jak mě dneska nasral, to vám musím říct. Ráno dávám věci všude, jako jsme nechali včera binec. Jo. A normálně večer, každý večer, já vždycky mluvím s mumu a dávám věci do myčky a uklidím celou kuchyň, všechno utřu povrchy a tak. Jenomže ve středu, když jsem s ní, tak ji nevolám. A ještě jsem měla ten trénink, byla jsem unavená, neudělala jsem nic, všechno jsem tam nechala, jak to bylo. Tak ráno uklízím, dávám věci do myčky a si říkám, všude v myčce místo, tak to tam dávám a říkám, kurňa, to vypadá nějak lesklý ty věci v té myčce. A říkám, ty jsi pustil myčku? No. A já, a jako můžeš mě říct, na co jsi ji pouštěl, když je napůl prázdná a všechno je tady venku. No já se nemůžu ohnout a nahoře mi přišla plná. Já byla tak nasraná, to si nemůžete představit. Taková, pak jsem si říkala, debile, venku je válka, ty si tady vztykáš kvůli myčce? No ale, no. Jdeme na to vybalování, aby jsme se k tomu vůbec dopracovali. Jinak si všimněte, že teda jako k růžovém obličeji jsem vytáhla růžovou košilku, kterou jsem chtěla dát na bazárek a naštěstí jsem ji tam nedala, protože nevím, je hrozně pěkná. Vzala jsem si k tomu ty své obří řetězy z toho vodníka z Honbachu nebo tak plastový. Aspoň jako bych byla aspoň trochu jako sama sebou. Nejkrásnější objev včerejšího actionu, dívejte na to, jak je velký. A je to fakt jako květináč, nevím, jestli tam vidíte tu díru, je tam. Takže vyrobený v Číně, ale je prostě, a já holky jsem říkala, už nebudu kupovat žádný budhy. Jo, no tak vidíte, černýho totiž ještě nemám. A já všechno kupuju po dvou, jo, protože já jsem ujetá, že všechno musí být symetricky. Měli dva, jsem si říkala, když koupím jenom jednoho, určitě budu za chvíli schýzovat, že jsem tam měla koupit ještě toho druhého. Radši koupím oba, znáte mě. Ukazuju vám jenom jednoho, abych se netahala dva, jako to snad si umíte představit toho druhého. Takže, krasavec. Je velký, jak vidíte. A chystám se teda, že dolů na díru mu dám černou tkaninu. Možná tady máme teď spoustu tašek, tak možná tam roztřískám trošku tašek. Nějaký kamínky a tak, aby jako dole byl hodně zatížený. No a pak ho samozřejmě zasypu hlínou, i když si říkám, jako tolik hlíny, jako asi taky nepotřebuje to, co tam bude. Takže možná to vycpu nějakým polystyrenem, nějak to, aby tam to neto. No a přemýšlela jsem, že je dám k bazénu takhle jako, jo, jako aby byl prostě jako symetricky. A teď přemýšlím, buď, že bych tam dala na léto ty, no petunie, že jo, nebo něco takového, aby takhle jako přes ní jako visely, a nebo že bych tam dal netřesky a ty by tam mohly být celou zimu. Ale zase si říkám, že i přesto, že má díru a tak, tak si říkám, ty vago, ale když do něj jako naprší, ta hlína to nacucne a zmrzne to, tak se stejně určitě roztrhá. Nevím. A ještě potom jsem si říkala, a když budou ty vichřice, jak jsou, a lítá tady úplně všechno, tak to je jasné, že na první dobrou se roztříská. Tak jako na to máme všichni, že jo, my ho hned spravím, ale... S vámi, počkejte, já vám chci ukázat. Já tady mám furt ty... Do prkínka, počkejte. Ty azalky, oni jsou nádherný, oni fakt kvetou překrásně. Jo, a tak ta tam zahučí, jako jo. Nemůžu vám to ukázat, protože ona by tam zahučila. Já měla pocit, že to je jako... Počkejte. Tak už tam zahučil ten květinář. Strašně chlastají ty azalky, to je šílený. Já jim dávám každý jeden půl litru vody a oni to prostě vychlem tam. Tamhle ta už je zase úplně usušena. Asi jedám do zimní zahrady, protože tady je možná moc teplo. No, takže to je budoušek. Jo, a stál, teď nevím, jestli 249 nebo 259, no tak jako pardon, za 250 korun já to tam nechám. Jsem na hlavu, nejsem. Strašně teď utrácím. Úplně já nevím, co furt mám, že furt něco kupuju. A možná mi to tak jenom připadá, že když jednou za týden vylezu do civilizace, tak něco kupuju. No. Tohle nevím, co je, to si koupil Joské. Big Jeff Barbecue Master Nonstick Grill Mat. Aha, to je na grill a je to plast evidentně a že to je nonstick, takže se na to jako nic prý nepřilepí. Tak to chtěl vyzkoušet. No.
A koupili jsme si včera buřty, budeme si dělat buřty, první buřty. A řekla jsem, že si uděláme vzadu u koníčku ohýnek. Hmm. To bych vás mohla vzít tam sebou. Ještě i do buřtu nám bude tady. No a teďko, děvčata, jo. Viděla jsem tam tohle a já mám pocit, že to je jako asi, no, že to je na, jako na zahradu, jo. Prostě na sbírání bordelu, jo. Ale dívejte ten design, jo. Počkejte. Já to otevřu. Ani nevím, kolik to stálo, ale řekla bych tak stovku. Možná ani ne, jo. Nic, jako, že by to bylo dražší, jak já bych to nekoupila. To už každý ví tady, že? Dívejte na to. Tukan je tam. Papouch. No a víte, co já s tím chci udělat? Je, to má takhle malý jenom ouška, takovýhle debilňoučky. No, to je blbý, no. Já myslela, že to bude mít dlouhý uši, aby se to takhle dalo jako za ně vzít, že? Takhle to budu. Ale já, co si to, já si to chci dát k bazénu, že já tam mám různý polštáře a takový, že třeba když vidím, že jako se bude pršet, že se bude pršet, tak to všechno jako uklízím, tak jsem si říkala, tohle je super. Naflákám to do toho, všechno nahromadu a jenom to skovám do domečku. A hlavně ten design je hezký, že když to tam bude ležet, jak se mi to líbí. Já i na Aláči jsem si v takovémhle designu vybrala nějaký ručníky a tak. Nevím, proč jsem si je furt neobjednala. Pravděpodobně čekám do července, aby mi v září dorazili a už mi k ničemu nebyli, nebo co, nevím zase. Ale říkala jsem si, že si letos udělám bazén trošku v takovémhle nějakém stylu. Tak. To bych tam možná mohla i potom něco rovnou házet. Jo, pak jsem koupila tohle. Protože jak jsem minule vám říkala, tak jsem i uklízela prostě jako šuplíky, kde jsou prostě všechno na řadičko, na činičko, všechno jsem to prostě jako zase přerovnávala, že jo, v záchvatu a tak. A líbilo se mi tohle, protože to má tohleto jezdicí, tak to se mně líbí, sice jako mám pocit, že hůlky se tam nevejdou, ale každopádně se mi to zdálo šikovný. Ale musím vyzkoušet, jestli se mi to tam vejde a teď ještě koukám na to, jakože jako to bílý, ještě tady v tom šedivým, jo, to má nějaký, to vypadá, když to tam má nějaký jako smysl. Jo, aha, ono se to roztahuje. No má to smysl, sledujte. 31,7 až 55 centiáků. To znamená, že tohle to se dá ještě jako roztahnout, čímž vznikne asi ještě jako prostor vedle, nebo jinak nevím, k čemu by to jako mělo být dobrý. Každopádně jsem se holky ptala, že když to jako třeba nebude, tak do 8 dnů se to dá vrátit, takže teďko to tak jako poměřím do toho šuplíku, protože já tam mám za roky krabičky a kdybych to tam měla dát a neměla se to tam takhle vejít, tak krabiček se zbavovat nebudu, to by byla totální přestavba, vyschýzovalo by mě to úplně na enter. Tak, tohle to je to, co chtěl pan Katayama, jo. To je něco proti ptákům, holubům, to byla asi vrána, rackům, proti lidem, lidem v černé masce s černým pytlem a proti kočkám. Hmm. Zdá se to být velmi univerzální. Musím se podívat, co to je. To zase si vybral pan Katayama. Zřejmě se chystá zamezovat něčemu, někam přístup, ale nevím čemu a kam. Zřejmě kočkám, tady těm zdejším nevykastrovaným kocourům, který vám všechno vohčijou a smrdu jak Cařihradu. Jenom byste někdo těm lidem tady jako na vesnicích vysvětlit, aby si ty zvířata postřená. Aha, tak to jsou takovéhle bodce, děvčata. Musím se podívat, kolik to stojí, protože teoreticky by to asi dobře posloužilo i místo toho, co já používám proti slimákům. Vypadá to jako dobře, ale no, asi jo. Musím se podívat, kolik to stálo. Co s tím ten Katayama jako chce vyrábět. Je to plastový, takže jako dobrý. Není tady cena. Já mám účtenku, ale tu mám někde skovanou právě kvůli tomu, abych vyšla tam to vrátit. Jo. Takže tohle to jsou takový prostě, jako když nechcete, aby vám někde šlapala kočka, jak to tam dáte. A tam stejně projde asi pravděpodobně, ale dobrý. Nevadí. No, pak jsem si koupila... výborně. Tak jsem si koupila... tyto solární... já nevím, jo. Lampy. Asi 60, tyhle stála asi 66 korun jedna nebo tak a měnějí barvy, protože víte, že já jsem ujetá na to, že to mění ty barvy. Přemýšlím, jestli je tam dám už teď,
Asi ne, asi je tam dám, až co používáte proti slimákům. To se, Helenko, dovíte, až začneme dělat zahrádku. Tak já vám to prozradím. Moje tajné triky. Já už jsem to prozradila v jedné skupině a okamžitě mě z ní vyhodili. Jsem jako nepochopila úplně. Pak ještě tyhle jsem si koupila. 2, 3, 4, 5, 6, 7 jich tam je. Teď si nejsem jistá stovku. To jsou taky solární jako lampičky. Ty jsem si koupila dvoje. No a to není to, děvčata, žádná jako... Tak. Nevím, už jí koupil čiby tyhle ty polívky. Naše čiby, to je ta Chanelka. Pan Katajama je vyloženě humánní, tak aspoň, že jsou ty bodce plastový. Ne, to jim neublíží. Oni na to nejdou, jako. Oni zkusej zjistit, že to píchají a nešlapou na to, jo. Takže nebojte, nebojte to, jako, není nic zlýho. Tohleto, ta naše čiby, ona totiž nechce nic žrát, ona jako si myslí, že je člověk a on jí zajímá jenom jako naše jídlo. A nebo šťávičky, ona je šťávičková, kočka, ona jenom šťávičky, masíčko nechce. A tyhle ty polívky, děvčata, jsme objevili, jsme jí to koupili na zkoušku, tomu nebudete věřit. To jsme neměli dělat, protože co ochutná tyhle polívky? Ona třeba 7x denně přijde. Ne, já co je? Ne, do kuchyně. Já už zase, když si jedla před chvílí. Ne, do kuchyně, jdeme do kuchyně. A teď jde, já za ní nejdu. Tak ona se otočí, zjistí, že nejdu, tak se vrátí. Tak se na mě podívá, jako tak, jako co je? Jdeme do té kuchyně. A já nejdu do kuchyně. A ona, pojď. A zase jde. Zase mě nevidí, tak se zase vrátí. Tak jdeš do té kuchyně. A takhle mě furtá do kuchyně. Moje babička nalévala vroucí vodu do těch krtinců. Ježíš Maria, nebavíme se o krtkách. Krtci jsou chráněný. Na ty mám kočky, bohužel. No a děvčata, a tohle bych potřeba, abyste mě poradili, jo. Protože já už jsem si kolikrát říkala, že by asi mi vyhovovala tato kapací hadice. Jo, jestli jsem to pochopila dobře. Ta kapací hadici 15-metrovou prostě natáhnu někam po záhonku, napojím ji na vodu, zapnu teda tu vodu a ono to prostě kape a jakoby zavlaží to ten záhonek. Což tady takhle u stodoly 15 metrů není to jako moc, ale bylo by to fajn, protože tady mám vodu, tak bych to tam vždycky jenom v případě potřeby strčila, vodu bych zapnula a v ta hadice by tam byla jakoby furt natažena. Ale říkám paní, prosím vás, jak to jako funguje, když jsou tady jako dvě ty díry a ona se na mě podívala jako na debila z Prahy. No tak to musíte jako připojit k vodě, ne? A říkám, no to chápu, tady to připojím k vodě a co? A tady co? Tady mi to jako poteče? Tak se jako zamyslela, asi vůbec nechápala. Tak jako teda, no tady vám to asi bude kapat. A já, jo, bude to určitě kapat, jo, já to neznám, tak se ptám, přijde mi to divný, že jsou tam jako dvě díry, bych si myslela, že to bude třeba jako nějak utemovaný nebo něco. Nevím, nedostala jsem žádnou kloudnou odpověď. Takže by mě zajímalo, děvčata, prosím, poraďte. Kapací hadice. Ano, ne, vrátit, nechat a jak to funguje. Děkuji. Jsem zvědala, jestli jako se na mě vybodnete, nebo mi něco poradíte. Tady to je nějaký extra silný montážní adheziv. To má něco Yoshiku, co to je. Další věc, kterou jsem si koupila, děvčata, jsou štětce. Yoshik na mě poněkud vyjeveně zíral, ale víte, na co jsou ty štětce? Ty jsou na to, abych poníka přiletěla na záchod. Já když jako něco chci dělat, tak to musím mít jako zorganizovaný. Mám, nefunguje, výborně, takže vrátit. To asi kapat na konci nebude, ta rychlospojka je tam, kdybyste chtěla připojit další hadici. Aha. Treska Huber píše, mám, nefunguje. Tak prosím vás, buďte tak hodný a dejte mi teda všichni vědět, kdo to znáte. Vrátit anebo nechat, jo. No a já když teda už něco mám jít dělat, tak potřebuji, abych jako něco věci nehledala, nevyšilovala toto a tamto. Takže
jsem si pořídila štětce, vezmu si Herkules lepidlo, připravím si to do stodoly a vždycky, když nějaký koníček se naskytne, natřu ho Herkulesem a přilepím ho na toaletu. Jak jsem vám říkala, že tam si udělám tu koníčkovou toaletu. Bude to sice strašná opičárna, to je takový to hrozný, jako když vlezete třeba někam k chlapům na záchod, tam jim tam mají ty kozatý ženský nebo ještě různý jiný části těla a děvčata, věřte, že uši to nejsou. Tak teď, když nad tím přemýšlím, jak si říkám, jestli tam radši nemám dát tu červenou, tu kytkovanou tapetu třeba nebo něco na ten záchod venkovní, než ty koně. To bude takový laciný, že? No, tak uvidíme. No, každopádně jako kvůli poníčkovi, tam jsem se jako vyštětce, tak. No a to bude asi všechno, protože pak už jste viděli pamlsky pro Jeníčka našeho. Jeníček miluje tyhle tyčinky a miluje party mix. Na zkoušku, já mám pocit, že už jsem to zkoušela, Josík to děl, že ne. Dobře, tuhle tu jejich konzervičku, protože stojí asi 20. No a pak tyhle ty 100 gramů, to je 5,60, to už jsem vám říkala, a žerou to. Chutná jim to, žerou to, takže jsem vždycky, když tam jedeme, tak jim pár koupíme. No a to je, děvčata, pro dnešek vše. No. Tak a to je pro dnešek vše. Venku vysvítá sluníčko. Já musím říct, že je mi docela jako zima. Hadici mám, nefunguje, to už jsem četla. Jo, to už je po druhý. Treska to píše už Hubert po druhý. Já už jsem to Huberta četla. A nefunguje znamená, že vám jako nekape, jo. No já jsem si tak říkala, že no, to asi bych jí třeba musela jako večer zapnout tu vodu a třeba ráno to vypnout, aby to prostě do rána tam kapalo, no. Asi. Že to jako si myslím, jako, že musí to trošku zavlažit, snad ne. Ale je fakt, že asi jako, že když to takhle jenom ta hadice, že to je takový omezený prostor, ale ona samozřejmě ta voda se vsákne a tak, ale no. Co udělat v zahradním domku nástěnku na fotky koníků? Ne. Já nechci žádný takovýhle jako to ne. To ještě tak mě napadlo, že možná bych je mohla lepit někam do dílny, ale tam zase nemám kam. Ta kadibutka je jediný prostor. To. A nebo ještě na safírovy dveře od boxu. To by taky teoreticky šlo. Ale no, uvidím ten záchod. No. Já jsem si říkala, že ho udělám takový jako, že ho zluxusním taky. A to bych mohla ten v domečku u bazénu spíš zluxusnit. Tam vůbec to chci ještě zase jako nějak poluxusnit. Furt to zluxusnil. Tam je ten záchod krásný, tam je ten Buddha, tam nemůžu něco takového dát. A kadibutka u koníčku. No tak však já vám ji ukážu a vymyslíme to spolu. No. Tak. Krasavice moje. Ještě bych si s váma popovídala, ale nevím o čem. No. Tady mám druhou růžovou košili. Co? Plakáty na hýbab na záchodě jsou fuj. Když jsem byla u známých, známýho, který měl červenou tapetu od předsíně až na záchod a do koupelny a právě na záchodě a v koupelně ty plakáty. No, Lilian, to ještě nic není. Já jsem měla v Japonsku kámošku a když jste přišla domů, já už jsem to tady jednou říkala, jo. Když jste přišla domů, tak ona, která byla absolutně na chlapy, tak měla všude na zdech ženský porno, jako. Normálně jako roznožky a seděla mezi těma baštila něco dobrýho a já koukám. Máš tady hezký prostředí, jo, já to miluju. A jako nebyla to žádná uchylačka nebo perverzačka nebo tak, byla super holka. Takže jako dá se koupit taková hezká zlatá mřížka a přidělává se to tam kolíčkama. Kam tam? Jaká zlatá mřížka? Jo, takhle, jako zlatá mřížka nějaká. A na to se kolíčkama přidělávají fotky. Jo, takový malý kolíčky měli včera v tom Actionu, takovýhle malinký, dřevěný. Jsem si říkala, na co to je, to je asi nějaký DIY nebo tak. A zlatou mřížku, ne, já si nechci nikam jako dávat fotky.
to ne. To by je jenom vyloženě prostě jako tady ten, ta kadibutka. Já vám ji ukážu, že já, když tak půjdu za studlu a ukážu vám, jak vypadá. Tak, ještě mě teďko napadlo, počkejte, mě je docela jako zima. Ona dneska byla jako ráno zase zima, holky. Teď pár dní bylo trošku teplejc a dneska ráno jsem vylezla. A jak včera pršelo, nevím jak u vás, ale u nás pršelo. Ježíš, Vendy mě tady bude terorizovat s tou nástěnkou pořád. Nástěnku, bříšku, kolíčky. Tak to je ujetý, jenže u těch chlapů, když to mají na konkrétních místech, záchod a koupelna, tak víte, co tam dělají. Nevím, já ne, třeba na záchod chodím s celkem s jasným úmyslem. A nic jiného tam nedělám, to bych chtěla vidět, že by to dělali na záchodě, jo. To ne, asi, tak v koupelně, no to asi, ale na záchodě, o ne, tam by to nešlo, ne, to by nezvládli. Tak, děvčata, vidíte? To dobrý, ne, docela, dobrý stavováč, ne? Honí míři, fuj, no mámo, co to máte za výrazy? Vy znáte takovéhle výrazy, honí mír, to je jméno, já se podívám do kalendáře, já tady mám kalendář. Honimír, kdy to je? Který den to je? Tady je Vladimír, tady je Kazimír, tady je Gizela, Maximilián, Valdemar, ten nám chybí. Honimíra tady nemám teda. A to je kalendář od vás, jo? Tak já vám to pošlu zpátky. Samozřejmě, že to dělají na záchodě, nebývají tam hodinu kvůli pokládání kabelu. Ne, Lilian, tam jsou hodně břečuměji na aplikace, na to, na mobil. Jako, to myslíte vážně? Jako, že, jak to tam dělají? Jako, že sedí na záchodě u toho? Nebo se co? Ježišmarja, vy je máte zmáknutý, Lil. Já se těším na ten náš živý rozhovor. Já jsem měla představu, jako, na co se tý Lil zeptal. Ale, hele, to byl včera instantní nápad, ano. Už máme instantní polévky, proč ne instantní nápady. Normálně najednou prostě jsem si říkala, tyjo, protože jsem si s váma povídala, si občas povídám s lidma v hlavě. A říkala jsem, tyjo Lilian, jako jas to jako vůbec napadlo, jako tohle, ty drby a tak. A říkám, proč se jí ptám v hlavě, já se jí zeptám živě, Lilian bude příští host našeho vysílání. A je to, normálně mě to takhle napadlo. Ale zvládli, honi na WC, co jiného by tam 30 minut dělali. A tak já nevím, jestli tam nikdy 30 minut není, jako. A nebo když je, tak ale vyleze a mě bolí zadeček, ježmarja. Takže si nemyslím, že by tam dělal tohle. Ale tak smar, to jsou fakt úplně paka, teda, jako. Ježiš, teď jsem zase viděla někde nějaký takový vtipnej vtip. Překvapivě, haha. Ale, jako, něco to bylo, teda. To si nespomenu. Jako fakt, jo, to jde v takový pozici. No, Petruško, no aspoň jsem se o vašich pánech, o vašich protěžcích něco dověděla. Sedí, honí a udělají to do toaleťáku místo do ponožky. Ty jo, ale holky, vy Péťo s Lilian, nemáte toho stejného chlapa? To slyším úplně poprvé, pane bože, já jsem 52 let byla, jako. Radši ukončíme dnešní vyšílání. Začínáme se nám to tady nějak jako zamlžovat. Já se budu držet svojí hadice, děvčata. Tak zatím mám jenom od Roberta, teda od Huberta Tresky. Ten chudák pravděpodobně nemá ani slov. Psal on náhodou minule, že je ženská? Já si právě nemůžu to vybavit. Viděli jste můj klobouček, jo, ten vám nemůžu ukázat, že mám drbůlek. No. To jsem koupila kdysi v Cekáči, ten je úplně syndiovský. To je jako westerňák a tadyhle má tyhle chlupy. Ale já asi jste ho viděli, když jsem vám ukazovala zimní ty čepice a takový. Ten je co? No. Tak jo, děvčata, radši končíme, jo. Přece u honění nebudou stát. Huber by nám to mohl objasnit. Jste se nějak rozkecali, děvčata, co? Nezdá se vám, že jste se nějak jako rozhovořili? Furt se tady upejpáte, tyjo, jsem zvědala, jestli YouTube se taky takhle rozjede. A propo, mámo, vy jste říkala, že na YouTube bude spousta reakcí na co to mělo být? A nebylo nic, že? Ale na YouTube je hrozně pozitivních reakcí na to, že jako spokojenost z toho, že nás je tady
hodně, co jsme jako úplně nechtěli, nebo prostě jako se rozhodli nemít děti. A máme kočky a úplně si říkám, pane bože, my jsme tady nějaký ty z těch filmů, taková ta, no, to je ta bláznivá stará bába, co má doma asi 70 koček a pak jí sežerou zaživa, pak jí sežerou, když umře. Tak jsem si říkala, ty vole, tak my jsme tady pěkný společek. Na tu, jo, na moji buchtu, no, ale tak žádná reakce, mámo. Jenom vy jste reagovala na moji buchtu, tak jako dychtivě, že chcete vidět, jinak nic. Ale aspoň jednou zvládnou dvě věci najednou. Vysr a honit. Petruško, teda děvčata, jo. Já teda dneska jsem úplně ztratila iluze o vás. Já jsem si říkala, jsou takový něžný bytůstky, takový milý a to, no hele, dneska jsem úplně normálně ztratila iluze. Vy jste normálně banda perverzních úchylaček, co šmíruje chlapy na záchodě. Jak byste jinak mohli vědět, co tam dělají? A to je jako prostě během dne jde na záchod a tam jako ho, jak ho to napadne jako. Já snad podrobím Katajámu křížovému výslechu, já normálně. A teď jak má ty záda, tak by ho mohla praštit do těch zád jako něčím. A jestli mi neřekneš pravdu, tak budu pokračovat. Mám pocit, že mě trošku bolí v krku. Buchty, hadice a kabely. No. Bože, bože. No, tak, děvčata. Běžte si na záchod. Omáčejte si toaletní papír ve studené vodě. Přiložte si to někam do těchto oblastí. Můžete třeba i tady na krk, kde je jako tepna, to taky schladí. Nebo si to dejte na zápěstí, jo. Přestaňte se koukat na nějaký podivný filmy. Nebo já nevím, jestli čtete nějaký blbý knížky. Trošku se uklidněte. No. Bože, bože. Teďko budu mít schýzu, kdykoliv pan Katajama nevyleze za dvě minuty ze záchoda. Normálně. Už tam půjdu otevřít a daj džabo. Normálně jste mě úplně... Nebudu si máčet toaleťák na záchodě a dávat na ksicht. No tak si ho nemusíte, neříkám v záchodě. Tak si ho namočte v umyvadle. Prostě si dejte obklady. Tak pálky. Tady se nám to zvrtlo. Vybalování, co se zvrtlo. Takhle to nazveme na YouTube. Perverzní vybalování z actionu. Aj bože, no to je sranda. Tak pa.